Dávno pozoruju, jak se kolem něj točí. Oči na něj dělá, od práce zdržuje. Snad si na něj dokonce nemyslí. Na čeledina. No? Vyženo. Co si myslí, holota? Na grunt, že si sedne. Dneska ti zachránil život. Na to nezapomeň. A pak? Kde bysme tak zdatného pomocníka hledali? Teď, ve žních. Síly má za tři a navíc. Navíc je docela hezkej. A šikovnej. A vůbec. Vezmu si ho sama. Ale Doroto. A co by ne? Mám snad čekat, až ho zmámí Markita? Ty jsi se snad... Nic nechci slyšet. Už jsem rozhodla. Dlužím ti za včerejšek. Nebejt tebe, už bych tady takhle nestál. Ale, že mluvíte, pan táto? Jo, nech bejt. Abys věděl, že jsem uznalej. Mám pro tebe něco. Jak říkám, nemám nic proti. I když jsem, pravda, pro dolu myslel, vejš, ale vybral si sama. A který táta by nekoukal na štěstí své děti. Náš grunt znáš, práci, aby ti jeden bránil. Tak, na vaše štěstí, děti. Děkuji vám, hospodáři. Avšak, jestli mi chcete opravdu dát svou dceru, prosím o tu nevlastní, o Markýtku. Ale Markita nemá nic. Bez tak je tu trpěná jen kvůli nebožce matce. Co nevidět, půjde žebrotou.
O to se sama postarám. Nehledám zlatý dům, ale zlatý srdce. A to jsem našel u ní. A teď, pan táto, dáte nám svý požehnání. Rozmysli si, Honzo. Buď to já, anebo žádná. Nic se neboj. Na mě právo nemají. Kdo by se staral o moji matku? Kdo by jí živil? A vidlá sila! Z takových, jako je on, má pan král obzvlášť radost. To věřím. Ale tady asi pan král přijde zkrátka. To záleží na mě. Pan král je daleko. Stará se o nemocnou matku. Nemáte právo. Pozor, kapitáne, nemáte právo. Tady je pan král opravdu daleko. Já ti ukážu právo, ty kmáne. Půjdeš s náma? Ne, nech. Co, foro? Co tady cvíte, ty darmo jedi? Za ním! Rychle, no tak jděte s sebou, vy bandolína! Jděte ho! Za ním! Za ním! Stohem, Martítko! A nepláč! Já se vrátím! Kde smí Někdo se na nás dobejvá. Podej mi to. Jenom nakouknu, co se tam děje. Že jo. Nějaká chamrať na nás přitáhla a ještě mají psy. Aby nás tak ještě chtěli vyštrnat z naší chaloupky. Ukaž. Podej mi to. Ale ne to, tu kabelu. Já jim dám, co proto. Učkej, vy tam?
Vy dva se mnou. Chůrota. Příkop je něco ty vyválená. Jup, jup. Co pán poroučí? Štaří pět. I co tě vede? Těch je tam tolik. Tolik. Tak ještě. Teď už nám neunikne. Rozsekáme tu chajdu. Na cimpr campr. Tak už běžte a škroďte tu selátku. Všechna verbe švenku rozprášen. Richtig. Husaři, šup do brašny. Fuj, tajfle. To je šmrad, ta šlověšina. To je hnuš. Jeden tady nemá drobet klidu. Když je tu najednou tak vžali. Dělej, tobě to vždycky tak trvá. Kůž porád. U broušku prostři se. Nejsiš ty náhodou revize špekla? To nejsem, prosím. Prosím? Prosím. Tak co tam děláš? Za naší pecí. Už jsou pryč. Jak? To všechno tam venku? Kvůli tobě? To musíš být, jo, pěkný kudo. A co si provek? Chtěli mě vzít na vojnu. Tak jsem jim utek. Tak, a máš vzít. To se nesmí. A víš ty vůbec, kdo jsme my? Asi pekelníci, jak tak pozoruju. A je mi to jedno. Mají mě dostat verbízy a nebo sežrat čerti. Sežrat. My lidi nežereme. Žene. Dík šmrděj. Radši k vám do pekla, vašnostové, než 7 let z Bůh darma vojančit. Vašnostové. Tak to nám ještě nikdy nikdo neřekl. Aby si nemyslel, že jsme nějaký mežuláni. To máš za ty vašnosti. Děkuju vám za to. Za ukryt i posilní. Třeba se ještě někdy uhlídáme. Nechoď ještě. Co když tam někde v lese na tebe číhají? Snad se ubrání. Počkej, co když ne? Počkej. Tam dostanu bílý kabát a odvedou mě někam daleko do boje.
A kdo ví, jestli se kdy s Martíkou ještě uhlídáme. Ná, v něm tě nikdo neuvidí. Jo. To už je ubrání šraždla. Štaží klepnout. Jak to viděl? Opravdu mě zahamujete, Brašine. Snad vám to budu moc někdy oblačit. Ale... Nevidíš nebo už? No, Vítko, žít jsme si vzal. Když já tu musím ještě 236 let. Strašně, strašně. Nevím koho. Když tak vám sem někoho pošlu. Třeba s nějakou fešandu. To budeš hodně. Zubáš, vy stejně radši masařky, škvory, čolky a ty ubrousek prostírat nedovede. Pak máme ještě hrnečku váš. Jsem rád, že jsem vás poznal, vzácný pán. Díky za dar. Mějte se tu dobře. A nezapomeň, kdo se s čerty s kamarádíma spekla štěstí. Pro štěstí. Krajíček chleba a tři mlsný huby, to moc k sobě nešikuje. Vemte si vy dva, já hlad ani nemám. Ráno si utrhnu pár jahod a napiju se ze studánky. No, kdybychom si radši nějakou vránu chytili, nebo veverku a nad vohýnkem upekli. Samí knížeci chutěvali hrachu. Uváž, a myslí si, že je to zajíček pečenej hráškem nadívaný. Zajíček pečenej. Sádle maštěnej, hráškem nadívanej, je hele přetáhne. Dobrý večer, Vespole. No. Trmácím se už hodnou dobu lesem a snad bych bloudil i celou noc neuvidět tady vaše světýlko. Nebojte, já nejsem čer. Jenom jsem se s nima pobratřil a takhle mě samou radostí zrychtovali. Jinak já jsem Honza. Dosila obyčejnej boháč, asi tak jako vy. Dobrý večer. Vítej u nás. Můžu přisednout? To víš, že jo. I jen si k nám sedni. Místa tady máme víc, než pan král na hradě. Hněpírku, pamatuj z večeří tady na mládence. Jes, kamaráde. Třeba přes noc vyrostou nějaký syrovinky. Upečeme je na kamenech, panečku. To je dobrota. Děkuju vám, kamaráde. A že jste ke mně tak upřímný. Teď pozvu na večeři já vás. Jelibo, husičku, kuřátko nebo jitrnici a pivačván? No, on si snad z nás dělá blázni, nebo co? A to já si zas dám. Kuřátko. Ale pěkně propečený. A korbel vína. Uherskýho. Jak je libo? Blátínko, prostírej večeři. Nebojte, já žádný čaroděj nejsem. I když jsem tohle plátínko dostal od dvou hodných čertů. Od čertů? Zaplatím to pámbu na 100 000krát. Jen se nevostejchej a ber si. Pánové, ať vám šmakuje. Na zdraví. Tak, na zdraví, Braši. Ať žijem, pánové. Přátelé, berte si. Utíkal jsem před verbířem a zabloudil tady v těch lesích. Na poslední chvíli jsem narazil na takovou chajdu roztrhanou, samá díra a nic. Vběhnu tam a upec se krmí dva čerty. Thank you.
pořád flákáš ničemnice. Co si myslíš, že za tebe budu ustavičně trčet u plotny? No, teď si jeste, co chcete. Mně je to jedno. Natrhám si jabka na sadě. Markita od rána snášela snopy a podávala na vůz. Ty nejsi štont ani uvařit kaši. Co si tady celý půl den dělal? Nic. A pamatujte, nejsem tady žádná děvečka. Statek je můj a můžu si dělat, co chci. A nikdo mi nebude kázat. Pojďte, tatínku, složíme fůru do sodu. Udělám vám pak úkrop. Ten je v momentě hotový. A topinky, jestli chcete. Dobrá divařit. Dora pomůže ve stodole. Ani mě nenapadne. Složte si to sám. Dělá jabka, to již stačí. Svatávano, ochraňuj ho. Střes jeho kroky. Odvrať od něj všechno zlé. Ať se mi brzy vrátí. Ať na mě nezapomene. Zmije jedna, falešná, proradná. Táhni z mýho domu. Ať už tě to nevidím. On se si proti mě pošvala. Ne, ne, Doro! Vysaž se k němu. Ne, mu podstrojíš. Myslíš, že se to budeš dostalovat? Ven! Ven! Ven z toho! Ven z toho domu! Stáhnu se tím tím čeledinem, ty! Ty žebro to nevíš! Doro! Nebo tě prosím! Miluj se! Tam se podívej, čím jsem se ti provinila! Ani vidět tě nemůžu, ještě sice ničemná! A to ti povídám, jestli se mi kročíš, uškrtím tě! To je tím horkem, jazyk se mi zrovna lepí na patro. No, kde pak víno, zauzlovaly by se mi nohy. Takhle rybník kdyby byl. Nebo kdyby aspoň pár kapek sprchlo. Já na nic netroubím. Mně se nemá co zauzlovat. Hele, Valihrachu, dej nám taky napít. No tak, slyšíš? Pánové? A panenka. Prrr. Tak kam pak, děvenko? Já vlastně ani sama nevím. Snad někam dojdu, kde mě dobří lidé přijmou pod střechu. Jestli hledáš službu, o něčem bych možná i věděl. A všechnu práci zastanu, doma i na poli. A co na Královském hradě? Jak to by se jí šikovalo? Na hradě? Moje kmotřička tam, kde jsi sloužila. V kuchyni. Snad ne kmotra Mariánka? Tak to si rovnou vylez sem nahoru ke mně. Zrovna jí vezu do kuchyně, tady drobec zeleniny. Tak. Jí, stará! Ojo!
holubičku zlatou mi pezeš, Jakube. Děvečko moje, kolik let jsem tě už neviděla. Pojď sem honem, ukaž se mi. Ožrav pán Bůh, močičku. Nezlobte se na mě, prosím, že jsem vás ničeho nic tak překvapila, ale... Co pak? Nebyli na tebe doma hodní? Ale byli. Jenom... Jdeš jako na zavolanou. Pojď, pomůžeš mi v kuchyni. Nevíme, kde nám dneska hlava stojí. Od rána je tady hotový boží dopuštění. Král Brambas přijede žádat o ruku naší princezny. Ale ty máš jistě hlad, viď? Tak pojď. Nemusí nás tu nikdo vidět. A ty, Kubo, moc nevokouněj a hni sebou. Tak pojď honem. Vaše veličenstvo, náš král bude poctěn, že vás může poctit. Haló, haló, haló! Markýtko, skoč mi do sklepa pro vomastek a vem i trochu česneku. Musím dohlídnout na pečení pro ten vzácný host. To je princezny žení? Několikrát už vzkázal, ale princezna ho nechce. Tak teď přijel sám. Mně se taky nelíbí. Taky nejsi princezna. Říkají, že Brambas je králem loupežníků, hroznej mordýř a arcilotr. Všichni se ho bojí, i náš pan král. Nic dobrýho v něm není. Nikdy jsem dole nebyla. Ničeho se bát nemusíš, spíš jedna je pár kroků hned pod schodama. A pospěš, už zase meškám. A proto jsem si přijel pro odpověď sám. Naposled žádám princeznu Eufrozínu, aby se stala mojí ženou. Jinak... No to. Klid, papa. Ráda se za vás vdám, králi. Obávám se však, že to nebude nikdy možné. Proč by nebylo? Protože jsem už zaslíbena jinému. To je chabá výmluva, princezno. Vyzvu ho na souboj. A je to. Beru vás za slovo, králi. Pokud ovšem vyhrajete. O čemž pochybuji? Kde je? Vyřídím ho hned, teď a tady. Být vámi nechvástala bych se tak. Můj ženich je nejsilnější a nejstrašnější pod sluncem.
prosím. Můj ženich? A váš sok už čeká. Tudy, prosím. Rád poznám vašeho ženicha. To je tak šeredný, že ho ukrýváte pod zemí. Každý jeho pohled nesnese. Jen aby se vám nezatočila hlava, až na vás mrkne. Čudím. A ty jsi... Abyste si ze mě tropila posměch. Srestám vás i celé tohle město. Jen aby se město nevysmálo vám. Vidíte, papa. Bucifálku! Miláčku! Seznamte se. Drak Bucifál, můj ženy. Král Brambas, který se s tebou chce utkat o moji ruku. Vidíš Bucifálku a je po námluvách. Bojí se. Za to ti přinesu šunčičku s medem, co máš tak rád. A viděl tě někdo? Holka nešťastná. Máš víc štěstí jako rozumu. Kdyby tě tam někdo zahlíd, byl by s tebou amen. Něco tak strašného jsem jak živa neviděla. Myslela jsem, že je to můj konec. Teď už aspoň víš, proč je v našem království přísnej zákaz jíst maso. Všechno sežere ta bestie. A jak se sem ten drak dostal? Na královský hrad. Náš pan král prejmá s tou potvorou tajnou omluvu. Drak ho bude chránit před všema nepřátelema. A za tomu bude na hradě královsky podstrojováno. Dokonce prej dostane i princeznu za ženu chuděru. Ale teď princezna ho sama hladila. Dokonce i pusu mu dala. A jak hezky mu říkala, docela i miláčku. Miláčku? No vidíš. A navenek rozhlásili, kdo ví, jaká, že je ta bestie pro království pohroma. A že král čeká jen na udatného rytíře, který by ho draka zbavil. Já už ničemu nerozumím. Všechno je to dočista jináč. Ale běda, kdyby si jen kousíček maso ochutnala, nebo kostičku oblízla, bez milosti tě pošlou rovnou na šibenici. Co to říkáte na šibenici? Jo. Kdybyste k motřičko věděla, jak je mi ousko, nejradši bych se rozběhla domů. I když tam na mě nikdo nečeká. Opravdu nikdo? Ani třeba z někde v okusek dál. Ten blázen si ještě zpívá. Co si je
tak stojí, co jsem ještě v životě nikdy až neviděl. To jsou dneska hodný lidi. Bez tak máme volnou chvíli, dědečku. No, jak to? Pozor, braši, letí! Aspoň, že je mi ta moje kovářská síla k něčemu dobrá. Trochu si tady protáhnu svaly. Víš co, honí pírku? Pískni, ať dílo trošku poskočí. Co já vám za to, chlapci, jenom dám? Vždyť já nemám než kamizolu plnou záplav. Ale aspoň drobet bramboračky si u mě vemete. Babička ráno houby přinesla z lesa a to si dáte. Hele, nic proti polívce od babičky, jo? Ale tak mě napadá, že by si mohl třeba udělat další dobrý skutek. Protože nejenom dřevem živ je člověk. Ježišmarja, už zás. No, to mi tady ještě tak scházelo, tohleto. To je život. Jak já to dělám? Zaplať vám to, pambu, babičko. Takovou polívku jsem nejet, jak naposled od mámy. Ale ne, za co? Je, polívka z ničeho, pár žic. Aspoň jste si žaludek zahřáli. Za všechnu tu dřinu, akorát rozdrážděný žaludek. To je o zdraví, tohleto. A teď zase pozveme mi vás. Co bych vám podala? Pro pána Jana, chlapče, ten je špinavej, já ti ho přemáknu u studánky. Můžu? Pátínko, prostírej. No, dopeď mi nebesa. Můj ty to do kolena, ty. Co je tohle to zase za švindl? A ty jsi taky švindl. No čo ješ? Jen berte, babičko. Nebreš, budeš to mít sám. Na mého zbabělého nápadníka? Krále Brambase? Na toho kasořitku, který se bojí jít i do sklepa? To by byl ten pravý ženíš. A teď si budeme hrát! Máte pavulici! Chyťte si tě! Honem nebo kounět a sklízet ze stolu. A všechno maso odníst do kuchyně. Běž. Dělenku, jen běž, tak. Jednáš maso? Jak to, že jsi jedna maso? Nejedla jsem, jen prostě jsem polízla kostičku malinkou. Prosím, slitujte se. Půjdeš se mnou. A marš. Věděla jsi, že je všem lidem v království přísně zakázáno jíst maso? Věděla? A přece neposlechla. To je neslychaná drzost. Jak troufale. Hrozné. A víš, co tě čeká? Tak víš nebo ne? Smilujte se, výsosti. Jistě to neudělala schválně. Je tak mladá, šikovná. Práce zastane za dva. V kuchyni pomáhá. Jíst maso, ne? Se měj modrá, výsosti. Tvoje vina. Měla si včas upozornit. Stráže? Odveďte ji. Oh, děvečko můj, děvečko můj. Bude potrestána, jak se zasluží. Smilujte se, výsosti. Smilujte. Smysl.
Přátelé, kamuškové, zítra vás zvolí na vzdružící paní Vado. Babičko, stalo se něco? Stalo, nestalo, však sám uhlídáš. Pojď. Měla jsem sen. Hned jak ráno slunko vstane, vydej se do královského města. Není to daleko, ale koukej, abys tam dorazil před polednem. Ale babičko, do toho smutného města, kde se prej lidi i za smát bojí. Jen mě poslechni. Čeká tam na tebe štěstí. A chlapce, ten sebou. Mají zlatý srdce a budou ti dobrejma pomocníkama. Babičko, řekněte. Je to jen sen, malá rada, za tvoji ochotu a pomoc. Ale teď si běž ještě lehnout. Do rána je času dost. Dobrou noc. Nic bych za to nedal, že mají hlad. Jako já. Kouká jim to z očí. Možná máš pravdu. Počkejte, nebojte se. Kamarádi, to jsme se dostali do divného města. Co pak se to děje? Že by bubnovali na naši počest? Poslyšte, dobrý muži! Jaká pak kratochvíle se to chystá ve vašem městě? Kratochvíle? Jak pro koho? Za chvíli Kat pověsí na šibenici jednu ze služek naší princezny. A co hroznýho provedla? Co? Ukousla si spečenýho kuřátka, který princezna poslala ze stolu pryč. A kvůli tomu má přijít o hlavu. V našem království se vůbec nesmí jíst maso. Za to jde hned hlava dolů. A který pak chytrák to nařídil? Co pak jste se tu všichni nadočista pomátli? Služebná Markita, co na Královském hradě poslovala, provinila se proti nejpřísnějšímu nařízení našeho milostivého pana krále, a to tím, že svévolně masa ujedla, a proto bude za tento zločin a pro výstrahu druhým na šibenici pověšena. Smilujte se nade mnou. Neberte mi můj mladý život. Úpěnlivě vás prosím, vždyť jsem se ničím neprovinila. Jen kostičku jsem olízla, nic víc. Smilujte se. Marky, povídám!
Zastavte to! Honzo, můj milý, kdyby tebe nebylo. Tak děvče moje, tak málo stačilo, přišel jsem pozdě. Měl jsem opravdu z pekla štěstí. Nech se ten plášť, Markýtko, a počkej tady na mě. Hm? Ne, nenechávej mě tady. Dám mě sebou. Pojď, vrátíme se domů. Skočím jenom pro kamarády. Hned jsme zpátky. Ne. Nemusíš se ničeho bát. Nikdo tě teď neuvidí. Tak se vrať brzo, Honzo. A dávej na sebe pozor! Zátelé! Ticho, no tak ticho! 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 Kvůli tomu, že nějaký chytrák u vás zakázal jíst maso, měla přijít o hlavu ta mladinká dívenka, a jenom proto, že olízla okousanou kost? Tak víte co? Když nemá maso pan král, mám ho já. A zvu vás všechny, co jste tady. Hnipír Kutuš. Plátínko, prostírej. Se nemůžeš dočkat, co? Berte si, jen si berte. Ničeho se nebojte a zakousněte se, do čeho vám libo. Však to nenabízím z královo, ale ze svýho. Lidi, pojďte. No pojďte, nebojte se. Pojďte. No berte si. No nebojte se. Jeste, berte si. Ha? No, to je. Pojďte, jeste. Rebelie, na rinku, růžože. Docha, opovážlivost. Všechny ty buřiče pochytat, zatknout a přervez v řetězech. Ježíš, slečinko, odpuste. No, to nic, tak. Děkuju. Tady chleba. No. Jezle, jezle, utíkejte! Nebojte se, nás je víc, na nás si nepřijdou.
ty žebráky, stačím sám. Honzo, prosím tě, pamatuj na sebe. Vždyť vidíš, co jich je. Utečte honem. Slyšíte? Zatrop máš. Myslím, že potřebuju trochu vyprášit kožich, kapitáne. Na co čekáte, bandulína? Řeš si to nikáva, nehlava? Hodí chybami! Čeho se bojíte? Rozhodněte je na tím pro kopr! Učítají! Lidi! Za nima! Zpátky do hostince a počkej tam na mě. S tebou, mám o tebe strach. Jen pospěš a nezapomeň na pláž. Tady si ty ještěvice, se mnou prostára. Pan král už tě naučil říkat o těbe nice. Honco! Kráje! Honco! Kráje! Musíš jít, ty balvané. Tak jde! Učíkej, Markýto! Trošku tě pohoupáme, víš? Mám a vidět. A co teď? Pocifala. To vám nedaruju. Nezakopni. Rychle, papa. Kudy to chodíš? Kudy, papa. Volám tě, Pucifale, můj drahý, milý, starý příteli, prosím tě, pomoz! Podrž to! Pucifale, miláčku, musíš nás zbavit všech těch nepřátel tam dole na náměstí. A potom už se konečně stanu tvojí ženou. Rychle, schovej se! Opravdu zlé, Honzo! Náš pan Malfi usel. Ty už si s drakem poradí. Na toho draka jsme slabí, pane. Jak po nás šlehne, ohněm schořím. Enel a Tojur. No jistě, jdi. Abych na nic nečekal. Vzal bych nohy na ramena pryč, nebo bude pečíka i z nás.
tu máš, potvoro! Ty nežádne! Obludo! Pocet! A vyšuj! Pocet, tady jsme! Tam to jedeme. Usmívej se. A proč? Říkám ti, usmívej se. Nastup. Vy zůstaňte. Vroucně děkujeme za naše vysvobození tím, že jsi zabil obávaného draka Bucifala, si ulehčil celému našemu městu a všemu národu. Ten netvor se usadil přímo na mém hradu a tam poroučel, nařizoval, dokonce chtěl za manželku i mou jedinou dceru, nejjasnější princeznu Eufrozínu. Honzíčku, díky. Mně se to nelíbí. Ten král je falešný jak byt. A ona jak byt. Tak, nastup. Tak. A jedem. Něco nevyvedli. I což, Honza se umí o sebe postarat. Však má kapelu sebou. Kdyby mu ta panská verbež chtěla něco udělat. Začne slavná hostina na počest vašeho vítězství. Ale nesmíte chybět, mý kamarádi. Kujbaba s Valihrachem a Hnitýrkem. A ještě někdo. Buďte bez starosti, nejzácnější pane. Vaši kamarádi si jenom zaskočili na hospodu, aby se tam trochu omili. Budou tu jistě co nevidět. Nikdy si toho křupana smradlavýho nevemu. Co jste si myslel, papa? Spát mu hned moji ruku. Teď, když se o mě ochází. Vévoda Toskánský, princ francouzský a carvič Ivan. 10krát radši bych se stala manželkou draka Bucifala. Ten měl aspoň šlechtickou krev. Uklidni se, prosím tě. Co pak si myslíš,
že bych dal svou jedinou dceru nějakým venkovskému hňupovi. Ale ten šupan má nějaký mocný kouzla. Co? Proto je daleko silnější než celý moje vojsko s drakem dohromady. No, to pak si neviděla ti lidi na tom náměstí? Vím, že mě nesvrhli. A jeho neprovolali králem. Co bychom si počali? Udělali by z nás žebráky a vyhodili by nás z města. Ale teď záleží všechno jenom na tobě, holčičko milá. Musíš být na něj roztomilá, vlídná. Přinuť ho k pití. A koukej z něj dostat všechny ty jeho kouzla, nebo co. A když mu je šikovně vyfoukneme, pak už se ho snadno zbavíme. Hodíme ho do hladovorny a fertik. Ať žije Honza, náš nejúdatnější rytíř pod sluncem, který dnes osvobodil naše království od zlého draka a který si tím pádem získal rupu nejdražší a milované dcery princezny Eurozíny. A tento pohár pijeme k jeho poctě. No. Ať žije. A tento pohár? Jako dík za tvoji neohroženost. Mí kamarádi ještě nepřišli. Ten lokaj říká, a že... Teď na nás dva. Mám hlad jako velký. Hlad? Yeah. On má hlad, to je rozkošné. Posaď se, potičku. Jes, tady, vem si. Nevidím. Co je tohle za jídlo? Jestli vaši kuchaři neumí uvařit nic lepšího, uvařím tedy sám. Blátinko, prostři se. Už jen za toto by měl být povýšen do šlechtického stavu. Tak, jistě. Kde pak, to nic není. To já sebou nosím taky svoje sloužící a stráž. No? Šup! To věc. Mám toho nejšikovnějšího ženicha na světě. Všechny princezny a královny tě budou znát. Vidíte, papá.
Napiješ se vody, já ti zahraju nějakou ukolíbavku a budeš spinkatý jako andělíček. Ne, počkejte, za chvíli pro nás Honza pošle. Pojedeme na tu slávu pěkně v kočáru, jako páni. Hmm. Už aby to bylo. Osobočíšná, jsme snad neviditelní, nebo co? I když i to umíme. To je nápad Valihrachu, na plášť jsme zapomněli. Vidíš, chlapče, když máš hlad, začínáš i myslet. Doběhnu na hrad. Počkej. Něco na stůl. Jsme v kostele, nebo v hospodě, nebo kde? Hradoletům a povalečům nenalejvám. Asi jsem špatně slyšel. No, že neslyšel. Máš krycary, dostaneš gáblí. Nemáš, bousta. Víš ty, s kým mluvíš? Když už jsem zabil draka, rozehnal královský vojska, tak to jeden ucaprcanej šentíř bude pro mě hračka. Ucaprcanej? Tato ne, kolenku. To byl Honza ten udatnej. A toho si odved pan král na hrad. To vím náhodou moc dobře, víš? My jsme ale jeho nejlepší kamarádi. To by mohl říct každej. Mám ho zabít na jednou nebo po kouskách. Je to pravda, krčmáři. Nemáme, proč bysme ti lhali. Ty ses nebyl podívat na rinku? Já nemám kdy lítat někde po komedii. Já mám totiž živnost, ne kostel, jestli jste si nevšimli. Lojsku, Viňsku, sem. No tak, Lojsku, pojď sem. Pojď sem. Chtěl jsi na rinku? Pánem Bohem. Viňsku, Viňsku. To jsou oni. Kdo? Rozsekali draka na cimpr campr. A tenhle, je to pravda, já nelžu. To je ona. To je ona, co měla být pověšená. Markýtka, Honzovo milá. Naštěstí jsme přišli včas. Tak na co čekáte? Ať už je prostříno. Šup! Maminko! Já. Hej, šumaři! A teď nějakou pořádnu od podlahy! Hodolka! Papa! A? Hop, holka, svíky, kabát, svíky, kabátka, vysí, krtáka, krtáka. Papa! Koukejte to zmáčnou pořádně, nebo tam na vás vlítnu. Aha. A! A šiu! A jo! A všichni do kola! Do kola, dámy! Košťata zelená. Příšerno. No, slečinko. U nás holka z kola neutíká. Bolí mě nohy. A pak? Já tyhle vaše tanečky neumím. Tak já tě hnaučím. A pak? Pak? Mám žízeň. Slečinko má žízeň. Zdravý spánek, po únavě zbyt. Odnes toho do královské ložnice, ale opatrně. Opatrně. Papa! Vám děkujeme. Můžete jít. Teď bude bdít nad jeho spánkem náš královský majestát. Hmm. Pane,
Marš do kabele. Všichni. Musíte na ní klepnout. Pak to bude fungovat. Všichni do kabely. Šinkýři, pojď sebou. Dej mi sem jeden žejdlík, ať zase letím. No nos snad nehoří. Rakuš je neboštík, tak jaký pak kvál. Tady sypí našim hrdinům. No, tak už je to tady. Běžím pro královskýho krejčího. Musíš tam do PD na hrad vzít tomu chasníkovi míru na svatební šaty. A tak přečiš bude veselka, to bude slávy, to bude slávy. To nemůže být pravda. Honza a s tou pyšnou ukrutnicí, co mě na popravu poslala? Ne, tomu nevěřím. Markýtko. Počkej. Hned jsem zpátky. Maminko, ještě jeden řidiček, sem. Tak. To bude slávy. Tak hoši, jak to jde? Dobrý. Co pak? Myslím, že už mám dost. Co pak tak najednou? Nějaký marot ani nedopil. No tak prosím. Děkuji. Teď já vím. Škadron vojáků. A není to málo? To stačí. A pak? Bez kabely jsou stejně namydlený. Vypadně!
nikam! Chlupáci, až jak to dopadne! Jsem to pravý cíl! Počkejte, nevlázněte! Ještě si začni zpívat, ty. Tady jednoho vedou na porážku a on, podívej se, jak se šklebí. Ticho! Žádný hovory! Protože vím, že nás Markýtka v téhle šlamastice jistě dlouho nenechá. Saďte se, na to má tuze chytrý oči. Jděte k sobě. Blíž. Ještě blíž. No, pánové. Honem. Tady jsou, tady utíkají, nožičky utíkají, pomoc! Tady, tady, tady běží, nožičky tady jsou, honem! Chyťte je, tady jsou, ve jménu jeho veličenstva, chyťte je, chyťte je! Hele ty, drž klapačku, nebo... Tak pojď, no, o, tak pojď, hele. Co? Hergot, dej to sem, slyšíš? Já ti říkám, dej to sem! Sakra! Je! Zdejte se, jménem jeho veličenstva! Zdejte! Co tady zveš? No, pláště pryč. Koukej, plavák! Chmotičko! Děvenko moje! Pojď honem, jíče drahý. Honem, pojď. To není možné. O tom bych musela něco vědět. Na mou duši. Hodili ho do hladomorny. Sama jsem tam byla. Hladomorně? Mám. Vlastně měla jsem takovej plášť, který dělá neviditelným. Tím mě taky Honza zachránil z počibinice. Honem, chlapec. Král s princeznou ho tam zamkli. Takhle blízko jsem vedle nich stála. Taky to ale ode mě schytali. Natloukla jsem princezně. A panu králi taky. Ale asi málo. Tak to jsi byla ty to strašidlo? Výborně. Kde ho máš? No ten plášť. A nemám. Dala jsem ho Honzovo kamarádům, pro který král poslal Beřice. Motřičko, musím ho odtud dostat. Poraďte, co mám dělat? Počkej, holka, nesmíš na mě tak hr. To se musí vyšpekulírovat. Co to má znamenat? Otevřete! Slyšíte? Okamžitě mě pusťte ven, nebo to tu všechno rozmlátím! Kabela. Kde je? Zloději, zlodějský! Tak je tu někdo, koho bych mohl zmlátit! Ne. A co ty? Umíš se prát? Mňau. Mňau. Tak říkáš, že drak je kaput? Úplně. Kastník nějaký ho zabil přímo na náměstí před očima celého města. A kdo je ten kastník? Nevím. Nějaký Honza. Přivandrovalec. Kolik má vojska? Vojska? Má sebou 2-3 kamarádičky. Tak 2 nebo 3? 2, ten třetí ještě kluk. A ti 2-3 hadrázy zabili hroznýho draka Bucifala, co? Nezadíval se s náhodou někde korbelu hluboko na dno? Milosti. Dejchni na mě. A štěstí. Takže jsou 4. Nebo 3,5. Vlastně nikdo. A princezna je moje. Teď teprve uvidí, kdo je král Brambas. I
ten její povedený tatíček. Celý město, celý království. Vyřiďte mu to. Jaká návštěva. A nečekaná. Ale obávám se, že... Haló, haló, haló. Sakra. Zrovna je tam ten mameluk. Počkej tady. Kapac, babo. Kdo je u tebe, baba, ty figuro jedna? Jdi mi z cesty, nebo? Nebo co? Nebo tě už... A ur! A teď ti bude tak špatně, jak tě živ nebylo. Po tohle jsme blábolo vodní. Zaklínám tě, duše lidská, na tři věky do měsíce, ať poblednou tvoje líce! Fuj! Neřáde nastydlej! Zrovna teď musí hlídat ten nejprotivnější element, co tu je. Na to se musí jinak. Pojď. To znamená, že nám král Brambas vyhlásí válku. Všechno záleží jen na princezně Eufrozíně. Ale má dcera churaví. To je mě líto. A leží v horečkách. Já se obávám, aby tahle zpráva ještě víc neublížila. A nebo ji postavila na nohy. Záleží jak která. Buď to ta, že bude královnou Brambasovou, nebo že vaše město a zem lehnou popelem. V každém případě má na uzdravení 3 dny. A narovnej se, jsi přece princezna. Co když mě poznáš? Já v životě princeznu zblízka neviděl. A kde bys? Ta! Oh. Ale já? Tvoj, tvoj! Ti! Není! A ničeho se nebůj! Ale výsosti, jaká radost. Řekli mi, že právě churavíte a mé oko vás vidí už pozdravenou. Právě jdeme ke studánce s léčivou vodou. Pan svoj jistě provine. Když dovolíte, rád vás doprovodím. Rád bych té vodičky sám opustil. Bolí mě zuby. Možná, že pomůže i mně. Je to daleko, pan jistě pospíchá. Pán má času víc než dost. A pak mám tady kočár. Bude mě ctí vám ho nabídnout, dámy. A jsou tam schody a močál. Umazal byste si botičky. Já! Co to děláte? Já! Já! Ježiš, kouska je tady. Jedem. Brambas vyhrožuje vypálením města. A válkou celému království. No, tak co koukáte, co budeme dělat? Teď bez draka. Teď je každá dobrá rada drahá, co? Provdáme princeznu, když dovolíte. Cože? Nedá se nic dělat, veličenstvo, místo války, svatba. Kdo to je? Koho jste to přivedli? Princeznu Eufrozínu přece. Ty nevíš, jak princezna vypadá? Ne, nevím, výsosti. Nikdy jsem ji neviděl. Mluvili jsme jenom s králem. Říkal, že princezna stůně. Co to má znamenat? Kdo jste? Služebnice naší princezny. A byli jsme unešeni násilím. A odkdy chodí služky v takových šatech? Odpusťte, pane, ale jenom v tomhle přestrojní jsem se mohla dostat do Hladomorny. Do Hladomorny? Tak tam se můžeš dostat třeba hned.
Jestli si ze mě nepřestaneš dělat blázny. Zavřeli tam jejího milýho Honzu. Chtěli jsme mu pomoct. Ale tyhle ty nás chytili, nacpali do kočáru a ujeli. A nebo je to jinak? Přestrojení, jako vyzvědačky, jako špehyně? Ale žádný špehyně. Chtěli jsme jen tomu klukovi nešťastnému pomoct. Strčili ho do díry pro nic za nic. Hlídali ho víc, jak toho draka smradlavýho. Vyhoďte je. Co? Kod nás vedete? Nastrkej do mě! Honza má ty kouzelný věci. Moment. Nemáš žízeň. A já bych velká, nějak mě si cesty vyschla. Dobrý, neředěný, že děkuji. Říkáš, že je to tvůj milej? Sloužil u nás na statku. Musel utíct před verbířem. Slyšel jsem, jaké je prej sila. Až zabil tak. A vojsko rozprášil kapelu plnou vojáků, že má a úst, co celý město prostírá. Úplnej čaroděj, ten tvůj Honza. Je to tak? Co myslíš? Čeho si cení víc? Tvojich hezkých očí? A nebo těch pár věcí? No to se ví, že jí, šmarja, pan, to je taky otázka. Takže jistě rád ty věcičky vymění. Mně by se totiž náramně hodily. Zabil to! A rychle, rychle, rychle pohyb! Ať třeba si hoří celý království, ale já si pravdu se nikdy nevemu! To taky! To radši skočím z věže! A nebo ujedu k lakomej tetičce do Frankreichu! Co to děláš? Tyhle taky! Ty jsi zase poslouchala za dveřma, co? Rychle, rychle! Tak, abys věděla, a jdu! Napíšu rozkazy! A bude válka! Nikam nepište, papa, a koukejte rychle balit. Tady už jsme skončili. Jak skončili? No jen se podívejte, papa. Jak co? Vrhají ti vaši udatní generálové. Hrdinové. Ale to je všechno vaše vina, papa. Moje? Kdybyste se s nima tak nepáral a karty nehrál. No. I ten křupan Honza byl víc chlap, než oni všichni dohromady. Honza! Honzičku zlatá, s tou hladomornou to byl jenom takový žert. No všem. Omyl. Svíč. Chudáčku, chudáčku, miláčku. Tentokrát dostaneš opravdu půlku království, ale princeznu celou. Úplně. Stačí jenom, když porazíš toho ohavnýho. Brambo se, papá. Ano. Než být jeho ženu, tak to radši skočím z toho. Zvěže. Zvěže. A v té nejvyšší. Stáhne na nás. Hrozí, že všechny zamorduje a zabálí město. Honzičku, musíš nás zachránit. Pusinko, sováčku, kočičko, miláčku. Porazit loupežníky. Nic lehčího. Přineste mi tu mou kabelu a uhlídáte. Já nešťastná. Co jsem to jenom provedla? Já jsem se těch tvých husarů tak bála, že jsem tu kabelu hodila do ohně. Tak mi aspoň přiveďte mý kamarády, co jsem s nima udolal toho draka. Kde pak těm je konec? Ty už dávno z města utekli. Tak to už nevím. Se hold nedá nic dělat. Sám na Brambasa nestačím. Je mi líto. Cože? Ty křupané. Vejtál, budiš k ničemu. Já to věděla. Stejný jako všichni. Čert tě vem. Frazinko, dítě můj, kam to jdeš? Skákat z věže. No, tak to vidíš ty. Hrdino, pojď. Pojď, má ranej. Frazinko. Thank you.
Těchů, ty kasníku. Až bude po válce, stav se na žení. Co máte pořád všichni s tou válkou? Odkud si sem spad, že nevíš, co ten rabiát Brambas rychtuje? Brambas stáhne na město a všecko cestou pálí. A náš pan král ujel a nechá nás tu na holičkách a jeho generálové, jak by jsme. Ježíš, Maria. Co si počne? No. Kdo nás ochrání? No, kdo nás ochrání? Ah, to je on. Honza, co draka zabil? Lidi, no lidi, jo. Pojďte sem všichni. Honza je tady. Honza se vrátil. Honza se vrátil. Honza se vrátil. Rychle, pojďte. Pane, Honza se vrátil. Jaká čest pro mou hospodu. Byli tady i vaši kamarádi. To jsou mládenci, jak se patří. A dokonce tady s nimi byla i ta panenka, kterou stráčil Katovi ze šibenice vyfouknout. No. A kde jsou? No, věřici je pochytali. Obklíčili hospodu a odtáhli je sebou. A Markýtka? Markýtka, ta zmizela, tu nedostali. Ale prosím tě. Jo, jo, dobře jsem jí viděl, jak nebyla vidět. Jak jsi mohl vidět, když nebyla vidět, Plumo? Honzo, pomož nám i teď. Prosím tě, Honzo. Honzo. Mějte rozhodně. Já si po všechny kouzla přišel, jsem teď prachobyčinej člověk jako vy. Pomoz nám. A draka si zabil taky bez kouzel. No, pomož nám. Prosíme tě. Věřte, že bych vám rád pomohl, ale... Vždyť se podívejte. Nemá nic? Možná, že... Kdybych tu měl aspoň ty moje kluky zlatý. Ale kdo ví, kde jim je konec. Co pak je maso pustili, fráterníčci? To, aby nás královský špioni nevyčmuchali. Ty už utekli. I s králem. Pustěme, pustěme. Pustěme, nebočit tu pravou ruku razem. A počkej. Kterej, prosím vás, je Honza? Honzu hledám, slyšíte, kde ho najdu? Tamhle, tamhle je, počkej. Kam pojďte? Co je? Já jsem si to hned myslela. Hezčího mužského si ta moje Markýtka vybrat nemohla. Honzíč. Ty mě ještě neznáš, ale já jsem kmotřička. Od Markýtky chuděrky. Kde je mluv? Brambo si věří, že ji nepustí, ale nevydá než za tu čarovný věc. A mě poslali, aby to vyvěděla, jinak že bude zlé. Honzíčku, ten ještě tom tu holku moji zlatou zamordovat. Tak, braši lidi, jdeme na věc? Jistě. Fyzičný u pánovi, že nikud Markýtku nepustí do poledního zvonění. Bude mít co dělat se mnou i s celým městem. Tak na co čekáš? Mazej, ať to nezapomeneš. Jdem. Kouzelný věci a já pustím tu tvoji krasotinku. Už je nemám. Neký! Ještě jednou se jí dotkneš a rozdáme si to spolu. Ty se mnou, s vandrákem se ještě nebudu. Tak si pro ní pojď, ty hrdino. Honzo, preč se, zabíjte.
hlavy. Protože mu to jeho královská čest nedovolí. Pokud nechce sklidit posměch po celém světě, musí bojovat jako rytíř. Vyzývám tě na souboj, králi. Okamžitě se vzdej a táhni, nebo jí zabiju. Ne, králi. Ty odtáhneš. A to tak daleko, kde tvý jméno ještě neznám. Jinak bude zle s tebou. Božná mou hruč. Zloděnko, ukradla jsi mi šaty. A ty mě, Honzu. Jsem jeho princezna. A já jeho nevěsta. Ale tentokrát je půl království nemine. A hned zítra ti vystrojím s Eufrozinkou svatbu. Jen se podívej, jak se na tebe samou lásou třese. Taková nesmysl. Pryč, pryč. Co okouč? Pomoz mi. To už tady bylo, pane král. Nechte si s pánem Bohem svý království i princeznu. Já o ně věru nestojím. Cože? Ale já jako král, jako vládce ti nařizuji. Ty už nemáš co nařizovat. Vy. Ale jestli chcete třeba královnu, o jednej víme.
Kapa, kapa, utíkej! Jsi na plach! Ne, ne, draši, vy se vraťte do města, my se vrátíme domů, pro máma. Ale před klekáním jsme tu pro vás, kmotříčka by se zlobila utéct bez večeře. Pane král, veličenstvo. Ty jsi moje štěstí, malovaný. A ty můj celý svět. Macička. Na její štěstí. Tak, já půjdu. Mami. Žádný míno, možný. Na zdraví. Babička. Thank you.